Takže čus lidi, já jsem Freevec a já vás vítám u posledního videa z Karelia Cupu, kde Česká republika se utká se Švýcarskem, porazili jsme jak Švédsko, tak Finsko, v realitě já jsem Finsko neporazil bohužel, každopádně nebudu to zdržovat a my jdeme na Švýcary, jdeme na to! A je to tady, dámy a pánové, začíná poslední zápas pro Českou republiku na Karelia Cupu. Už teďka máme jistotu, že budeme první. A protože to, co jsme předvedli nad Finskem, kdo se díval, tak samozřejmě ví, co jsme všechno udělali pro to, aby jsme vyhráli. Bylo to šílený ten zápas, to, že jsme vedli 3-0. A pak jsme teda dostali na 3-3, teda to už jsem myslel, že je to v řítiti. Ale nakonec Češi zabrali a ukázali bojovnost. No a nakonec jsme vyhráli 7-3, teda myslím, že to skončilo 7-3, myslím, že už potom další gol nepadl, ale neskutečný, každopádně dneska, co se díváte na toto videjko, tak ve 12.00, tak hrajeme se Švýcarskem, tak doufám, že se mě podaří vyhrát a doufám, že i v realitě my vyhrajeme, i když nám už o nic nejde a tady chytil velká šance, přihrávečka na Kundrátka, Kempný, že by se prosadil, Kubalík, ty vole, tak to jsem myslel, že teda už bude gol, ale nakonec ne, přihrávečka na Kubalíka, tady jsou zase velký tlaky České republiky. Jak jsem říkal, stále nemám tu soupisku, já jsem si řekl, na 3 zápasy se to prostě nevyplatí, tak prostě jsem si ho tam nedal. Každopádně Švýcaři by nemuseli dělat takový problémy v realitě, myslel jsem si, že ti Fini budou problémoví, ale nakonec, jak se ukázalo včera, jakože neskutečná euforie českých hráčů, to, co předváděli. Takže si myslím, že Švýcaři nebudou až tak nebezpeční, ale víme, jak hráli na mistrovství světa. Samozřejmě tady teďka nemají ty svý posily a tak dále. Ale jak už jsem říkal, my už máme jistotu, že Karliaka vyhrajeme my Češi. Jenony jim chytá, tyjo. Z Evzugu, myslím, ne? Nebo ne, počkej, kde on? Jo, Evzug, myslím, že Jenony je Evzug. Teďka bych nechtěl kecat. Každopádně dneska nemám headset, jak můžete vidět. Normálně tady teďka mluvím do mikrofonu, tak snad je všechno dobře slyšet. Pokud ne, tak se omlouvám, do příště to zkusím víc vyladit. Ale každopádně vám chci zase poděkovat za super aktivitu, je to super, že vás zápasy z Karelia Cupu baví, no a samozřejmě teďka nevím, jestli bude zase nějaký ještě turnaj, jestli není nějaký Eurohockey Tour, nebo něco takového, nebo už to možná bylo, já už teďka v tom mám docela zmatek, ale budu určitě točit mistrovství světa 18, co bude probíhat v prosinci, takže to bude možná takový teďka ještě tento rok poslední, co bych mohl z mistráku natočit tady, počkej, ale není to gol, aha, takže rozhodčí se rozhodl, že, počkej, tak jak vás tam spadl, no, nevím, jestli to bude gol, tak si zamávám, ale ještě uvidíme verdikt, já jsem tam byl zhozený, podle mě jsem tam byl zhozený a dal si vlastňák, hele, teď jste to viděli, Švýcar si dal vlastňák, toto je vlastní gol, toto by měl uznat, ty vole, to jdi do řítě, to normálně by to měl být gol, protože Švýcar si tam dal vlastňák, tam hokejkou si tam ještě tečil do brány, tak to se tím, že neuznali. To je vidět, že zase rozhodčí jsou podplacení, jak tam psal, myslím, Adam, tak tam psal, že rozhodčí jsou podplacení, to je pravda, no, já si to taky myslím poslední dobou, jak pískají furt pro vlastně druhý týmy. A tady je Malgin. No ten si dal vlastně, tady ten Saigen, na ně to nebudu číst, jo, takový jména, to je hrozný, co ti Švýcaři mají za jména, Tomášek, který teda, ač je Spartan, tak musím uznat, že hrál skvěle včera, takže k tomu už se ale nebudu vyjadřovat, já bych ještě musel být třeba zprostej, že je Spartan, ale to samozřejmě dnes, hele, teď je to repre, je to čistá reprezentacia, takže tady musíme chválit každýho hráče, přece jenom je to nejlepší z nejlepších, co si trenéři vybrali, že jo, z českého týmu, z českého našeho národa. Každopádně vy samozřejmě můžete dát nějaký lajčisky, budu moc rád, když tady dáte třeba, já nevím, 15-20 lajků, jsem rád, že vás to prostě baví. Každopádně tady Švýcaři se dostali úplně do nesmyslné situace, kterou Češi nedokázali zastavit a Švýcaři vedou 1-0. Gaetan Haas. Tak bohužel Vejmelka pouští první branku v tomto zápase, no v podobnej průběh jak s Finskem, co jsem hrál já. Podle mě normálně teďka zase dorovnám a potom budou prodloužení, ty vole, prohraju, ale tak to snad ne, to snad dneska vyhrajeme.
ti Švýcaři, říkám, nemuseli by být tak těžcí, tady prostě dostali se do šance a využili, no, bohužel, to se nedá nic dělat. Každopádně první třetinka nám bude končit, 4 vteřiny ještě, tak doufám, že už se nic nestane. Dobrý, no, tak jako 1-0, no, tak jako musíme se více snažit, no. Takže kolik teda střeli? 11-2, počkej, oni mají jenom 2 střely, takže oni mají 50% úspěšnost teda. Tak to je docela dobrý, no, to jako závidím. Jakože ze dvou střel, že dají hnedka góla, tam z té druhé, to je... Ach jo, Češi musí trošku více zamakat teda. Ale zatím teda teďka bez faulu teda. Zatím jsme ještě nefaulovali, červenka. Tyva, červenka by mohl se prosadit. Ten by mohl se sadit Genonyho, tyjo, trošku. No a jinak dávám info, který se můžete těšit ode mě, a nebo i od Davea, na společná videjka. Dělali jsme challenge, k Daveovi vyjde Nikdy sem, to bude hodně zajímavý, na to se rozhodně mrkněte. A já jsem točil takovou challenge zase s hokejem, že když dostane někdo gól, tak se hold napije piva. No ale zbytek vám neprozradím, o co jde, protože to se musíte těšit na videjko. A červenka Genony chytá. Takže v úterý rozhodně čekujte oba kanály a budeme rádi, když se pak podíváte na společné videa. Vy to vždycky chcete, ať natočím s Davem nějaký videjko, nebo Davovi píšete, že chcete, aby natočil se mnou video, takže jsme se přizpůsobili a máme teda další 2 společná videjka, takže se na ně v úterý rozhodně mrkněte. A my se vracíme do zápasu. Kundrátek, Fiala. No, Kevin Fiala, ten je hodně nebezpečný, a i Niederreiter, tyjo. Kukaň, ne. Ty vole, tak teď Vejmelka, teď to mluvila vlastní gól, ty vole. Ty kráso, tak teď jsem si myslel, že ten Vejmelka to nechytí, to bylo hrozný. Jako už jsme máme takový 2-0, jako úplně nesmyslnou chybou by to bylo. Tak, byli zase samozřejmě pro Švýcarsko a pojď Jordán a pojď Smejkal, ty vole, Smejkal, ten měl tolik šancí proti Finsku. Přihrávečka, pojď kaut gól, jo, ty vole, 1-1 hoší. Na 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 na. Paráda hoši, paráda. Češi. Martin Kaut dorovnává na 1-1. Tak to bylo nádherný. Tak teď Genony se posadil doslova na prdel a vůbec nevěděl, která by je. Takhle mezi nožkama mu to tam dal. Ty kráso, nádhera. A máme vyrovnáno. 1-1. Takže teďka to jenom udržet a nejlépe dát samozřejmě ještě góla. Teďka tady Smejkal bojuje o puk. Korví. Bacha, tam byl Riad. Ten je taky hodně nebezpečný ze Švýcarska. Samozřejmě tady ti hráči tam nehrajou, to je jasný. A pojď, špačoune ještě. A Genony. Nechá si puk pro sebe, Genony. No. Napínavé, je to velmi napínavé, zajímavé, všecko možné. A Sedlák jde na buly proti Korvimu. Tak co? Jak to asi dopadne, dámy a pánové? Genony 16 zákroků, tak ten už, na něho šlo už dneska hodně střel, jako no, na Genonyho. Je vidět, že je prostě kvalitní golman. Přece jenom nevybrali si ho Švýcaři jenom tak do brány. Ví o něm, že je prostě dobrý. Ale dobře zblokovaný a je to v rámci zákona, co je povoleno tady v hokeji, takže super. Už jsem si myslel, že tam bude rozhodčí zvedat ručku. To bych mu ještě jako nedoporučoval, to jako za prvé. Moser. Je to Masir, Riad, ty vole, dobře Vejmelka betonem. A jdeme, hoši. Chci to vyhrát, sere mě to, že jsem prohrál s tím Finskem nakonec. Pojď! Ty vole, Sobotka, Sedlák! A pojď ještě, ne, Kukaní. A dostává se do útočného pásma. Knococh snaží zastavit, nepovedlo se to, Niederreiter, Kukan. No, a Švýcaři bohužel vedou 2-1. Tam teďka jsme si to nepohlídali. A zrovna Niederreiter, zrovna hodně kvalitní švýcarský hráč. Bohužel, to tak prostě je. Bohužel jsme si to nepohlídali a trestají naše chyby. Takže 2-1. Já doufám, že v realitě to bude úplně něco jiného. Že zase povedeme tak 3-0, 4-0. To by bylo nejvíc ideální samozřejmě, ale letos jsme dobří jako no. Letos dobří, ale tady v NHL-ku se mě teďka moc nedaří no. To, že jsem porazil Švédy, to bylo super. Ale pojď ještě, a ještě Kubalík.
Obrovské příležitosti, pojď, Fiala. No, nic, ty vole. Obrana, pojďme. Kundrc tam je, ten by ho mohl zblokovat. Tak ho zblokoval trošku víc, než jsem chtěl, dobře. Takže to vypadá, že na dvě minutečky, no. Tomáš Kundrátek si jde teda odpočnout na dvě minuty na trestnou lavici. My musíme přežít tady to oslabení a doufám, že se dostaneme zpátky do hry, protože vypadá to, že ve druhé třetině snad už teda nikdo nedá gol. Prosím, ne. Pojď, vyhoď to. Knote, vyhoď to. Ale nepovedlo se to úplně vyhodit až za čáru. Dobře. No, a šup, dobrý. Takže dvě třetiny jsou za náma, Švýcaři vedou 2-1 a já doufám, že se stane nějaký zázrak, že se Češi kopnou teďka do prdele. A co ty střely? 6 střel, 2 góly, 20 střel, 1 gól. No tak kde je spravedlnost potom? Ach jo. Lidičky, já vím, je to asi utrpení vidět z prývece, jak sere tady to NHL-ko, ale samozřejmě, kdo se mnou drží a drží furt palečky, že to zvládnu tady ten zápas, tak samozřejmě může držet paleček i na YouTube, že dáte lajčisko. Pojď červenka, ty vole! A zrovna červenko bych to přál, ten gol. Ten tam maká jak svíňa. Pojď, Kempný. A ještě přihrávečka. Ne, já jsem myslel, že ve vzduchu to ještě sklepne někdo. Balík. Ty vole, červenka, nevím, co tam teďka předváděl zase. Pojď, to je zase tak ten kukání, vole. Bacha na něj, tam on už asistoval dneska. Dobře, ale jsme ho tam zramovali a pojď. Kubalík, Kuba, Kubikula. Pojď, ty vole, Genony zase chytá. Chytil. To by už nemusel chytit, chytil. No tak to je neuvěřitelné, dámy a pánové. Filip chytil, se znova prosazuje. A je to 2-2, dámy a pánové, na. A Michal Kempný asistence, no tak to jsem samozřejmě moc rád, že spartianský hráč má asistenci a zrovna bývalý Kometák ještě, no jo. Takže máme vyrovnanou, dámy a pánové, a to je to, co se mě samozřejmě moc líbí. Já teda moc nechci řvát, jako, no, to já se omluvám, mám otevřený okno, sousedi by si ještě říkali, ty vole, když ještě se nehraje, tak co tady řvu gol. Každopádně je to super, že jsme vyrovnali a bude to samozřejmě ještě napínavý tady ten zápas, protože jediná chybka podle mě už rozhodne o zápasu. Podle mě, kdo dostane gol, tak už se z toho nevyvíjí, že jak se říká, pojď. Přihrávečka, smejkal gol! Ty vole, Češi! Tak já si ještě zamávám na Smejkyho, vole, 3-2. Tak absolutní obrat v zápase, Jiří Smejkal bez asistence, tak trošku na solíčko si to tam proklepl, no a my vedeme 3-2, dámy a pánové, tak to je neuvěřitelný, to jsem sám nečekal, že dáme takhle dva rychlý góly, panebože, to je skvělý, teď to jenom udržet, prosím pěkně, snažme se, chlapci, Malgin, bacha na Malgina, ty vole, opatrně a dobře, obrana tam teďka pracovala, a běží nám 50. minuta skoro už. Genony ví, že teďka udělal dvě velké chyby a už si tak podle mě nevěří chlapec, takže podle mě, když už na něho zase vystřelíme, tak nějaký gol by mohl ještě pustit. Bylo by dobrý jim dát třeba Bůra, ale to samozřejmě ještě ve Hvězdách ještě teda 10 minut z třetí třetiny. Hrozně doufám, že to udržíme nebo navýšíme na ty 4-2 aspoň. Pojď, Kaut, zbořil, Kaut. Kaut dneska už dával góla. Ale je super, jak jsme využili ty šance, to je prostě super. No, Kaut tam byl teďka zhozený skoro, takže puk už mají zase Švýcaři. Emmentálové. Ty vole, jasný, běž střídat, když máš puk, to je taky logika, ty kokot, nevadí. Nevadí. Tak, zbořil. A pojď Sobotka. Špaček. A jedeme Češi. 6 minut do konce. Pojď, špačumne. Genony chytá. Genony chytá, drží mezi betony. 5 minut 41 vteřin do konce. Já strašně doufám, že ten zápas vyhrajeme. Mají ale Švýcaři lepší dobu v útoku. Jako na začátku oni tlačili dobře, no. Tam jako začátek měli parádní Švýcaři. Ale bohužel pro ně zatím to nestačí teda na výhru. Tady je Tomášek a bomba. Ty vole, vyrazil. Sobotka v neděli, že by skóroval. Přihrávečka nazbořila. Pojď, zbořil!
Ty vole, velký tečka, máme plný tlak teďka, Češi mají plný tlak. Hej, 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 Sedlák, přihrávečka před bránu, Tomáček tam bohužel neměl hokejku. Jordán, a gól, 4-2, jo. Tak si ještě zatočíme dneska, ty vole, hoši, 4-2. Pro, no jo, no jo, to je euforie na stadionu, neuvěřitelný. A Sedlák asistence, ještě ty vole, ještě někdo se tam dostal na dalšího asistenta, teďka nevím, kdo to byl. Ale parádně jsme to zvládli, 4-2, a vypadá to, že tento zápas nakonec vyhrajeme. Na to, jaký jsme měli horší začátek proti Švýcarsku, tak si myslím, že parádní výsledek. Samozřejmě ještě neusnou na Vavřínech, ještě furt se hraje 60 minut, že jo? Ale bylo by dobrý jim dát toho bůra, no. To by mě potěšilo. Chytil! A to Genony nechytil, takže 5-2. Takže dostali jste bůra, dostali jste bůra. Takže je vidět, že Genony je opravdu mentál, je plnej děr teďka. Takže 5-2, dámy a pánové, to už se tady Švýcaři nevylížou. 27 vteřin dokonce, tak to je nakonec parádní zápas pro Česko. Jak jsem říkal, toto prostě jsem nečekal. A už běží poslední vteřinky utkání. Tak toto ještě dobře, už jsem si myslel, že to bude gol. Ale toto už Češi samozřejmě bravurně zvládají a zvládnou. Červenka ještě střílí, ale 10 vteřin dokonce zbývá. Toto je konečná pro Švýcarsko a Češi absolutně ovládli Carlia Cup, takže super. Jsem moc rád, že se vám tady ta série líbila. Zanechte like, odběr, kdo nemá, a my se uvidíme u dalšího videjka. Tak zase někdy a čau.